Na konci listopadu se uskutečnil 5. ročník Kašparova taškaření. Zde jsme mohli zhlédnout 558 tašek od 102 darců. Tyto tašky se na akci můžou návštěvníci zakoupit za účelem pomoci nezaměstnaným. Jak dlouho a proč šijete tašky? Jak dlouho? Už 5 let. A proč? Asi protože mě to baví. Jaký máte vztah k centru Kašpar? Centrum Kašpar mi kdysi pomohlo po mateřský najít směr, vlastně kam se vydat pracovně, takže tímhle se jim to snažím vrátit. Pomáhat dál. Zase já jim. Kolik jste ušila tašek za všechny ročníky? Tak to nevím. Letos jich bylo kolem 60, ale nevím. Nepočítám to. K čemu slouží vydělané peníze? Výtěžek jde každoročně na pomoc lidem, kteří jsou v nelehké situaci, buď se vrací do práce, nebo hledají úplně novou práci, nebo chtějí úplně změnit kariéru, chtějí nastartovat nějaký nový pro sebe začátek. Co to jsou top tašky? Top tašky jsou každoročně tašky, které nám šijí návrháři, nebo letos i jedna známá osobnost, Lucie Bílá, nám také ušila jednu speciální tašku, nebo spíš uháčkovala. A jsou to tašky, které nejsou přímo tady na prodej, ale jsou v online aukci a draží se o ně. To znamená, kdo za ně dá tu nejvyšší částku, tak tomu bude patřit tato speciální taška. Jak jste akci podpořila? Podpořila jsem ji tak, že jsem do ní poslala tuhle tu kabelku do aukce a budeme moc rádi, když se vydraží za co nejvíce peněz, aby mohli pomoct ostatním lidem. Proč jste akci podpořila? Protože si myslím, že pomáhat druhým lidem je velice důležitý a děláme to velkou radost. Finančním darem přispěla i firma Emerge. Proč jste podpořili akci? Protože si myslíme, že má svůj smysl a já to můžu posoudit i ze své práce, kde se snažím pomáhat aktivně lidem a myslím si, že ta pomoc se pak vrací zpátky v tom, že ty lidi zase mají důvod pomáhat jiným, takže proto. Pro dětskou televizi Liberec, Jakub Zeman, Lukáš Prokop a Karolína Zemanová.